Ahoj děti, podíváme se na stranu 33, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá, označte je křížkem. První tvrzení, čtverec je čtyřúhelník. Od ruky si načrtnu čtverec, tak to by mohlo být, čtyřúhelník, počítám úhly, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, ano, čtyřúhelník, dokonce všechny ty čtyři úhly by měly být pravé, nebo oni jsou ve čtverci, takže pravdivé tvrzení vybírám. Čtverec je rovnoběžník, to znamená, že protilehlé strany jsou rovnoběžné, takže tyhle dvě a tyto dvě mají být ve čtverci rovnoběžné, v mém náčrtku možná nejsou, ale ve čtverci být rovnoběžné mají. Vybírám. Lichoběžník je rovnoběžník. Tak pozor. Náčrtek. Nějaký lichoběžník. Ten vypadá nějak takhle. No a aby to byl rovnoběžník, tak by měly být protilehlé strany, všechny protilehlé. Tadle dvojice i tadle dvojice. No a tady ano. Tady jsou rovnoběžné, ale tadle ty jsou různoběžné, takže ne, lichoběžník není rovnoběžník, nevybírám. Kosodélník, aha, takže to je kosodélník, to je obdélník takový na šikmo, takže dvě kratší strany, dvě delší strany a je různoběžník. No, různoběžník je lichoběžník, to jo, ale tady ty protilehlé strany jsou rovnoběžné, tak kosodélník je rovnoběžník. Tak tady nevybírám zase nic. Kosočtverec má vnitřní úhly pravé. Takže to je čtverec, který je na šikmo. Všechny strany stejně dlouhé. No a už to tady vidím. Tady. To jsem říkal u čtverce, o těch pravých úhlech. Ale u kosočtverce ne. Tady žádný pravý úhel není. Takže ani tady nebudu nic vybírat. No a obdélník je rovnoběžník, takže obdélník žádný, koso, normální, s pravými úhly, no a rovnoběžník, jasný, protilehlé strany rovnoběžné. Tak jo, vybral jsem to všechno správně? No vybral. Tak jsem rád, že jsem to všechno zvládnul.